Dobrý den, vítejte u dalšího dílu seriálu Překvapivé stavby a my pokračujeme v ukazování dalších typologií, takže vám dneska ukážeme stavbu, jejíž obsah jste v našem seriálu ještě neviděli, což by ale na zasazení do našeho pořadu nestačilo. Důvod, proč jsme se sem dneska vydali, je, že i forma, ve které se tenhle ten obsah nachází, je mimořádně pozoruhodná. Jsme na Vysočině, poblíž města Počátky a přijeli jsme se podívat do rezortu s názvem Svatá Kateřina, což je místo, které historicky dlouhodobě sloužilo různým ozdravným a lázeňským pobytům. Svého největšího rozkvětu dosáhlo na přelomu 19. a 20. století. Ale my jsme se sem dneska přijeli podívat na takzvaný ajurvédský pavilon, což je stavba, která zde vznikla před 3 lety. A já když jsem uviděl její první fotografie, které byly publikovány, tak mě docela překvapila a říkal jsem si, co je tohle, proč to vypadá zrovna takhle, vůbec tomu nerozumím, zajímá mě to, chci to vidět a proto jsme dneska tady. Fasáda toho objektu je skutečně minimalistická, velkoformátový rozměry skla, před který je předsazená taková jemná textilie a jsme v prostředí, kde jsou docela nehostinné povětrnostní podmínky, takže člověk by si řekl, že to bude hodně trpět. Ale asi tomu tak není z toho, co tady vidíme a je to zařízený pomocí jednoho jediného prvku a to je hodně velký střešní přesah. Takže není tady na nějakém minimu, ale opravdu počítá s tím, že tady sněží, fouká a prší a je přetažený hodně a velmi to pomáhá. Jsme v místě, kde se běžně nacházejí v lesích žulové kameny, však jsme taky nedaleko obce Mrákotín, která je svou žulou proslavená. A tenhle ten objekt je umístěn na 105 pilířích z žuly a myslím si, že to je geniální rozhodnutí. Vyzdvihnout to nahoru nad terén, odlepit to od něho, tak abyste se dostali do té jiné reality, ale zároveň to se zemí spojit s něčím vážným, tradičním, původním, něčím nezvyklým, takže už když k tomu domu přistupujete, tak si říkáte, aha, tady mě čeká něco výjimečného. Tohle je detail, který mě tady potěšil. Je tady jasná práce s materiálem, takže jsou tady dřevěné paluby a schody, ale dřevo může být v zimě hodně kluzký, tak ta centrální část, která je nejvíc vytížená, je z kamene. Pěkná kombinace těchto dvou přírodních materiálů dohromady. Do objektu se vstupuje z vrchní části a abyste do ní mohli vstoupit, tak se tam dostanete takovouhle dlouhou arkádou, chodbou a ta vás připravuje na to, co se chystá uvnitř. Takže osová symetrie, práce s dlouhými průhledy a s kontaktem s okolím. Autorem této stavby je architekt Jakub Teikl, kterého já jsem poprvé zaznamenal v roce 2005 skrz jeho diplomní projekt Poutního kostela v Doupovských horách a na mě ta jeho práce udělala tehdy mimořádný dojem. Připadalo mi to jako skvělý dílo a naprosto vyspělý na člověka, který teprve končí školu. Pokud chcete vidět jeho pražskou realizaci, tak navštivte informační a rezervační centrum Židovského muzea v Majzlově ulici. A já si myslím, že tohle to je další střípek do mozaiky, který ukazuje práci člověka, který věci dělá pomalu, poctivě, vážně a ví, co dělá.
Předpokládám, že budova ajurvédského pavilonu při pohledu zvenku vzbudila vaši zvědavost, tak my vám ho samozřejmě ukážeme i zevnitř. Ale počkáme několik hodin a ukážeme vám ho za jiných světelných podmínek. Sami uvidíte proč. Když vstoupíte dovnitř, tak se ocitnete v centrální chodbě, která tenhle ten pavilon v podstatě dělí na dvě poloviny. Jedna je věnována světu wellness a druhá ajurvédským terapiím. Takže tady si můžete vybrat, do které části se následně vydáte. To celé obepíná takovýhle prstenec chodeb, relaxačních místností, prostorů pro odpočinek. A já si myslím, že to je to pravé jádro toho pavilonu. Takže ano, jsou tady dvě hlavní funkce, ale ty přidané věci jsou opravdu krásné a vytvářejí tenhle ten velkorysej dojem, který máte, když sem vstoupíte. My jsme se rozhodli ukázat vám celý interiér za tmy, a to především ze dvou důvodů. Za prvé, vypadá to tady skvěle. Vy najednou ztratíte kontakt s tím okolím a opravdu pracuje se tady s nekonečnem, kdy ty věci se zrcadlí a vy máte pocit, že jste obklopení něčím, co vůbec netušíte, co kolem vás může být. A za druhé, jsme tady po zavírací době, což znamená, že máme tenhle ten dům v tuhle chvíli sami pro sebe a můžeme se s kamerou dostat téměř kamkoliv, což za běžného provozu by bylo naprosto nemožné. Uvnitř pavilonu se ocitáte skutečně v jiném světě, v úplně jiné realitě. Myslím si, že to je jednoznačný autorský záměr a je toho dosaženo pomocí relativně primitivních věcí, neustálého opakování sloupů, kusů fasád, světla, vlastně takovýhle pravidelný rytmus. Zároveň jsou tady ale velkoformátový skla, který v podstatě ale vůbec nevnímáte, protože vás propojují s okolím nebo v noci takhle s tmou. A na druhé straně úplně lehounký, křehký textílie, který tomu dodávají takovou jemnost. Takže ta pevnost a pravidelnost je vyvážená tady tímhletím. Krásná je práce s barevnou škálou. Jednoznačně to není jednobarevný, ale není to něco, co by někdo neměl pod kontrolou, takže je tady hra s různýma tónama přírodních materiálů, takže ta škála je docela pestrá, ale opravdu v jemných rozdílech a myslím si, že to tomu hrozně pomáhá. Jsme v jedné z šesti místností, která je určena pro ajurvédské masáže a je to ta nejvíce chráněná část domu, tedy bez kontaktu s vnějším světem, bez jakéhokoliv propojení. Jádro wellnessového světa představuje tenhle ten bazén a především převýšený prostor s horním světlíkem, to znamená přes den dostává i přirozené světlo. A zase jsou tady takový principy mezi otevřeností a uzavřeností, takže určitě se tady můžete cítit intimně, ale zároveň vidíte i do jednotlivých částí tohoto objektu. Kromě bazénu se ve wellness části nachází taky sauna a pára a já mám radost z toho, jak to tady vypadá, protože pořád pokračuje ten stejný princip a ta stejná věc. Kvalitní materiály, velkorysost, otevřenost od podlahy ke stropu, dotažení do posledního detailu. Já myslím, že autor tohoto objektu měl docela těžký úkol, jak najít adekvátní formu
pro obsah, který pochází z dávné doby a z úplně jiného místa, než je evropský kontext, a že na to přišel. Přišel na to ne nápodobou nějaký historický indický architektury, ale vsazením na nějaký prastarý principy, které jsou známé v Evropě, v antice, na pravidelnost, na řád, na harmonii a na práci se základníma materiálama, a myslím si, že se mu to skvěle podařilo. Takže pro mě velký zážitek.